oslaven. Die. Dnes mám k tobě prosbu. Má žena Jokaste rodí. Dej, ať je to syn a v kráse se mi podobá. Budiš, buď šťastný, Láje, neboť dnes vyhovím tvé prosbě, ale ustup od dědictví krásy, které by synovi předal, pokud nechceš, aby vypadal jako pařez. Ale já... Mlč, dítě se narodí zdravé a plné síly, ale věz, že jednoho dne bude vraždit v tvém domě. Ne, Die, toto mi nesmíš udělat. Aby můj syn vraždil jako nějaký zuřivý vorvaň. Měl jsem tě v lásce, Láje, ovšem vidím, že jsem si na prsou řál hada. Tvůj syn měl být vrahem tvého sluhy, ale stejně jako ty, můj služebník, se stal vrahem mé sochy. Tvůj syn se stane vrahem tvým. Můj králi, dítě je na světě a je to krásný chlapec. Právě mi Zeus sdělil nejhorší trest ohledně mého syna. A já nevím, co mám udělat. Tak to jste za vodou, protože horší trest než vaše podoba mi přijde nereálný. Pojď! Za tato slova budeš vykonavatelem tohoto rozsudku. Zabiješ ho, ale nýbrž přede mnou, nýbrž v lese. Ale jak mohu zabít něco tak krásného? Vyber si, ty nebo on. Se Oidipus změnil. Dorostl do jinořských let, chudnatý byl až hamba a na jeho pažích se začínaly rýsovat mohutné bicepsy. Stal se nejlepším řezníkem v kraji. Nakrájel, co si umanul. Od Vysočiny přes Debrecínku až k Šumce. V Thébách, rodné zemi Oidipa, se usadila Sfinga. Zlé, znatné stvoření, které nedálo spát místním obyvatelům. Stop! Dal jižní krok. Já se omlouvám. Na omluvy bude čas později. Teď mi zodpovíš hádánku, kterou ti uvařím, sic tě skalkovat budu. Šli 2, šli 3. Kolik jí šlo? Přestože byl Oidipus jeden z nejlepších hádačů a vyhrál spousty metálů v přebornickém hádání, tuto otázku nebyl z toho rozlousknout. Ovšem tentokrát měl štěstí. Okřídlený bůh Hermes mu odpověď pošeptal. Co šeptem? To je s čertem. Ale zapomeňme na to. Odpověď nyní už vím. Je to rovnej tuce. Bohužel, to je špatná odpověď. Teď tě budu muset skalpovat. Omyl, já tě budu skalpovat. Oslavujeme Oidipa. Jeho odpověď byla sice nesprávná, ale rychle se zorientoval a zabil Sfingu ukrutnou silou jemu vlastní. Poté svým šarmem podmanil si královnu té země, aby s ní mohl splodit 4 potomky během 5 let. Jokaste, jsme spolu již 5 let. Ano, a já jsem stále ta zamilovaná křepelka. Oidipe, nemůžu se na toto cukrování déle dívat. Musíš se dozvědět pravdu. Víš, vedle koho spíš. Jistě, že vím, vedle koho spím. A jsem hrdý, že jsem po boku této ženy. I když je zhruba o 25 let starší a už pořádně vrásčitá, je to to nejlepší, co mě mohlo od poražení Sfingy potkat. Ty šulníku jeden. Dva medová slova nám nebudou platit vždy. Ticho, hrdličky, z toho vašeho tokání je mi na zvracení. Oidipe, zbal si svůj uzlíček a vydej se společně se mnou hledat pravdu do minulosti.
mladej. Prosím? Uhni, mladej. Já nikdy neujíbám starcům jedoucím na koni. Ale já nemám koně. Tak ho budeš mít na onom světě. Tak co, Oidipe? Už si vzpomínáš, jak jsi zabil tohoto muže? Když si vzpomínám, jak jsem zabil tohoto muže. A co má být těch starců, které jsem po cestě složil? Vidím, že se budeme muset dostat ještě dále do minulosti. Měl jsem tě v lásce, Lájo, ovšem vidím, že jsem si na prsou hřál hara. Tvůj syn měl být vrahem tvého sluhy, ale stejně jako ty, můj služebník, se stal vrahem mé sochy. Tvůj syn se stane vrahem tvým. Tak co, už si vzpomínáš? Na co jako? Já to vůbec nechápu, o co tady jde. Vždyť to chápe i tady tenhle hloupý chlapec. Ne, on. Já? Tak to si vyprošuj. Já odcházím. Jen běž. Nová doba. Zeus vyjadřuje. Postav. Nová doba. Nikdo na mě ukazovat hambate gesta nebude. A tobě ti něco hloupých povím. Jokasté je tvá matka a stařec, kterého si zabil tvůj otec. Cože? Ale co? Nevadí, žil jsem s touto ženou už 5 let, přežil s ní i další nástrahy života.